Ahoj, děti! Na straně nadepsané, že tři v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Na ta se nyní podíváme. Tak tady budeme procvičovat skládání slov, kde se nachází tento hrad. Jak se jmenuje to město? Je to naše hlavní město. Výborně. Praha. Slovo Praha rozdělíme na slabiky. Poslouchám. Tak teď já budu říkat slabiky a vyříkejte písmena. Pra, tak, ale jaké p? Velké nebo malé? Velké. Je to jméno města. Jako vy se nějak jmenujete a máte na začátku svého jména velké písmeno, tak u měst je to stejné. Takže já jsem říkal pra, p, r, a, h. Společně jsme složili slovo Praha. Tohle je těžké. Pružina. Slabiky. A já budu pomáhat. Pru. To jsou tři písmena. Ži. Na. Já pak mám A. Složili jsme slovo pružina. To je jednoduché, tak to hnedka poslouchám. Děkuji. Hůl. Po slabikách. A já budu pomáhat. Po. Tentokrát malé. Hár. Tak, složili jsme slovo pohár. Tohle byste mohli dát sami, takže já počkám až na písmena. Dobře, už mi někdo diktuje. Výborně, děkuji. Jahoda. Tak. Tohle je potřeba ke sportu, který se jmenuje. Uh -huh. Už mi to říkáte po písmenech. OK. Juj. Tak. Váška, dobře. Váš tři písmena V a Ž, hodně vážek vážka. Aha. Tohle je lehké, to už diktujete. Tak, tohle by stačilo a je tady ještě jedno, tady vzadu. Kde ale nejsou obrázky, ale je zde kolega, který vám bude říkat slova, takže ho důkladně poslouchejte. Želva. Tak, kolega říkal slovo želva. Rozdělíme si ho na slabiky. Uhum, a já vám ještě pomohu. Žel a vy písmena. Va. Tak, složili jsme slovo želva. Váška. Tu jsme už skládali podle obrázku. Tak, nebudu pomáhat. Zvládli jste složit slovo váška. Pružina. To jsme také skládali. Tak uvidíme. Zase si počkám na písmenka. P. R. U. Ž. I. N. A. Výborně. Pružina. Židle. To jsme neskládali, ale já vám věřím. Bez pomoci. Na slabiky po písmenech. Jiborně, židle. Váže. To zvládnete hned po písmenech. Ano, věřil jsem vám. Slovo váže jste zvládli. Smaží. No, takže pozor. První slabika je sma. A druhá ží. Tohle bylo náročnější. Slovo smaží. Maže. To zvládnete. Maže. A já si myslím, že skládání slov jsme zase důkladně procvičili.